Vždycky, když odcházíte od počítače, a i když je to třeba jenom na chviličku, tak byste ho měli zamknout. Zabráníte tak tomu, že vám tam někdo něco udělá, že tam s ním bude něco vyvádět, pracovat na něm, anebo že vám třeba něco smaže. Možná si říkáte, že to je taková zbytečná rada a možná vám dokonce přijde v současné době až směšná. Říkáte si, no tak co by se mi tak asi mohlo doma stát. Ono ale hodně těch věcí se stane omylem. Třeba tak, že tam přijde mladší sourozenec nebo nějaké malé dítě, které něco zmačkne. A už jsem i mockrát zažil, že třeba kočka nebo nějaké jiné domácí zvíře se prostě projde po klávesnici a jako na potvoru vám tam třeba něco přepne nebo smaže. Možná vám to připadá legrační, ale jsou to všechno opravdu reálné příběhy. Je proto dobré vypěstovat si takový zvyk a naučit se klávesovou zkratku. Když odcházíte od počítače, zmačknete klávesu Window a L. Tím se ten počítač jakoby zamkne, jo? A když k němu někdo přijde, tak musí se přihlásit, musí zadat heslo. Stejná kombinace funguje ve všech vlastně verzích Windows, které aktuálně používáte. A pokud používáte Linux, třeba jako já, tak ve verzi Ubuntu je to úplně stejné od verze 18.04. A v těch předchozích verzích to byla klávesová zkratka Alt Control L. No a pokud používáte Maca, tak tam ta klávesová zkratka je jiná, je to Command Control Q.